Nacházíme se v prostorách Galerie Dukla, kde se právě připravuje výstava Subject 48. Tu samozřejmě můžeme číst i česky jako Subjekt 48 nebo Subjekt číslo 48. A tato výstava je takovou koláží, kterou tady vytvořili čtyři berlínští umělci. Jmenovitě jsou to Alice Mori, Gustav Kleinschmidt, který si říká Cvek, a Zuka Linovská. A k ním jako takový participující host náleží taky berlínská umělkyně Gabi Billa Ginter, která si říká Lady Gabi. Výstava, jak jsem řekl, je takovou koláží jejich objektů, obrazů a nějakých představ o tom, jak pozměnit prostory vlastně této galerie, která je volně přístupnou pasáží a jejíž prostředí se autoři rozhodli proměnit a vytvořit tak jakýsi environment a přistoupili k tomu tím způsobem, že dvě hlavní nebo největší místnosti této pasáže pojali jako takovou snovou, zvláštní snovou laboratoř, ve které realizují nebo ve které probíhá výzkum blíže neurčeného předmětu. To je ten subjekt číslo 48, jakási záhadná entita a my neznáme ani ty výzkumníky, ani záměry jejich výzkumu, ani jejich cíl, ale můžeme pozorovat ten průběh. A ten průběh je takový zvláštní, surreální. Tahle výstava, přestože na první pohled může působit konceptuálně, je ve skutečnosti výsostně estetická, vizuální. My vlastně v těch téměř jako technokratických a zvláštně jako analogových kulisách, které vytvořil Cvek, jako takovou téměř scenografickou hru, tak v těchto kulisách můžeme nalézat objekty a malby umělkyň Zuka Linovské a Alice Mori. Zuka Linovská se věnuje takovým jemným objektům, které mají takové organické tvary, jsou ale vytvořeny z umělých materiálů. Vidíme tam hodně takové srsti, vlasů, odkazuje to k jakési tělesnosti. Alice Mori zase naopak pracuje s malbou, kresbou a drobnými keramickými objekty. Zajímavé na tom je, že používá pro své malby organické pigmenty, které si sama míchá a vlastně takovým jemným způsobem tematizuje taky, dejme tomu, tělesnost nebo vlastní identitu. Tyhle objekty jsou potom tím předmětem zkoumání té laboratoře, kterou vytvořil Gustav Kleinschmidt a která odkazuje k jakési snové hře, k jakémusi narrativu, vyprávění, které ale není dořečené. My neznáme ani výsledek, ani začátek toho příběhu, ale můžeme pozorovat, co se děje a můžeme odtušit a předpokládat a vymýšlet si ty příběhy, které jsou za těmi objekty. V samotných vitrinkách v prostorech celé pasáže pak můžeme najít jednotlivé objekty od jednotlivých umělců. V tu chvíli se výstava proměňuje v klasický výstavní projekt, kde ukazují umělci svá díla. A zároveň na této výstavě také participuje Lady Gabi, která do dvou vitrínek přinesla svoje koláže a kresby a fotografie a na nich tematizuje svoje nebo probírá svoje klasická témata, která se zabývají vlastní pozicí ve světě, vlastní identitou a zabývá se také ale jistým site-specific způsobem také místním prostředím a Ostravou, kterou svým, dejme tomu, možná trošku schválně diletantským způsobem zpracovává a tak jako lehce s jistým jemným humorem si pohrává s tematikou vlastně lokální. Součástí vernisáže je taky performance Lady Gabi, která bude procházet všemi prostory výstavy a symbolicky tak sjednotí všechny jednotlivé prvky a jednotlivá témata, která se na výstavě objevují.